Vole, ona ten čuvák stačí i ty vole. Tady se mi líbí jedna věc, tady už je neplatný přechodný značení, ale líbí se mi, že všichni tady jezdí, jako kdyby stále platilo. A celý je to jenom o tom, protože tohle značení má hlavu a patu a nevím, proč to tady takhle není nastálo. Brzda, vole, no a blinker, výborně. Ty vole, to je full materiál tohleto. Vole, to si jdeme počítat se tím kruháčem. To je fakt smůla, ty vole, že se odstavka odstavuje od odstahovku.
To je debil, ty vole. Tak ještě za ten levý blinker, ty vole. No, jen mu dejte, vole. Tak to byl libovej frajer. Jo. Deškovce směr na Prahu. Já vám vyřeknu kilometr, tady jsou dva osobáky, jeden zasahuje do kraje, od krajnice do pravě trhu. 38,5 kilometr. Zhruba to může být. A ten slow over. Jo, už jsem u toho. Jaký zlomil sám sobě napsal. Řeď ať jede šlip. Myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď.